Stejně jako teploty klesaly pod bod mrazu, sesunuly se pod náporem techniky k zemi poslední zbytky budov areálu někdejší Perly 01. Plocha v blízkosti centra Ústí nad Orlicí ale nebude zet prázdnotou dlouho. Chystá se zahájení revitalizace území. V prostoru nedaleko pomyslného srdce města Ústí nad Orlicí stávaly desítky let výrobní haly zaniklé textilní továrny. Objekty zmizely z povrchu zemského. Loni na podzim započatá demolice se chýlí ke svému konci. Zhruba z těch 90% už to je celkem hotovo. V tuto chvíli už odvážíme materiály a budeme se navážet zpětně recyklát betonový. Bourání nezastavili ani sníh, ani mrazy, ale přesto dojde k mírnému zpoždění oproti stanovenému harmonogramu. Posouváme teďka asi zhruba o 14 dní oproti vytýčenému datumu a to je právě s ohledem na to, že jsme našli konstrukce, které nebyly nikde zakresleny v projektové dokumentaci. Demoliční výměr původně nepočítal ani se stržením dalšího objektu. V souladu s regulačním plánem bychom ještě rádi ubourali část administrativní budovy, tak aby vlastně vznikl prostor pro budoucí komunikaci, která bude propojovat areál Perlu s ulicí Lochmanovou. Na přelomu března a dubna má být zahájena výstavba technické infrastruktury. Bude se jednat vlastně o první etapu, která souvisí s obnovou a další výstavbou kanalizace v ulici Špindlerovi a zároveň s tím bude souviset i výstavba vodovodů a rozvody veřejného osvětlení a podobně. Ještě letos na jaře by se ve městě mohlo ulevit takzvané dopravě v klidu. Dneska umíme představit, že už v průběhu května, nejpozději začátkem června, bude opětovně zprovozněna provizorní parkovací plocha, která bude samozřejmě poskytnuta k bezplatnému parkování. Vzhledem k předesílaným úpravám v ulici Špindlerova bude vjezd na parkoviště možný pouze z ulice 17. listopadu.